Takže sestavování babety díl třetí, protože ty videa neumím dát dohromady. Tady jsem dal už přední kolo s brzdičem, kotoučovou brzdu. Docela to drhne, ale je to tak, že brzdič je vlastně z jedné strany napevno a z druhé hydraulika přimačkává, musí to být rovnoměrný. Takže nejde to nějak vymezit. Musí se počkat asi, až se trošku sjedou ty destičky. Jo, takže je s tím práce. Tady patří na ty dva šrouby dvě podložky, dodávají jenom jednu. Já jsem si dvě našel mezi pérové pružinky, aby to se jízdou nepovolilo. Pak máme boxík. Ten je tady. Musí být zaaretovaný, jinak víko spadne tady na přední blatník a může se to odírat. Tady je boxík tak hodnej na nějaký řetěz, kterým to budete pak zamykat. Pokud nemáte zadní box, který tam ještě nemám, ale mám ho tady připravený. Dostal jsem ho jako bonus. Takže jdeme pokračovat, a to asi pedálama. A na pedály bacha, protože dodávají takový černý barvě u sebe zabalený a není na nich napsáno, jestli patří doleva nebo doprava. Dlouho jsem to hledal. Tady je číslo, to je stejný i na druhém, ale tady máme uchycení. To je jiný než na tom druhém. Tady je hladký, ale je to na klíč číslo 15. Každopádně jeden je levotočivý závěr, druhý pravotočivý. A jde o to, aby se šlapky šlapáním nevyšroubovaly, když pojedete, i když to dotáhnete na začátku sebe víc. Takže dbejte na to, aby levá přišla na levou a pravá na pravou. A jak na to přijdete? Po dlouhém bádání jsem přišel, že v čele tadyž toho závitu, tady máme písmenko R, čili pravá strana, a na druhém písmenko L, čili levá strana. Takže už máme namontováno, dá se říct, všechno. Pedály. Zrcátka. Tady musím ještě nějak se řídit, abych viděl dozadu. Teď si přečteme v návodu, co tam píšou o prvním spuštění. Tak teď ještě jsem zapomněl namontovat zadní nosič, na který přijde box. Tak nosič se namontuje tady sem dovnitř místo původního poutka. Musí se každopádně vyndat tyto tři šrouby vruty, přizvednout plast a zasunout tam držák, jinak to tam nebude možný dostat. Ze spoda tady jsou takhle připravené šrouby právě na uchycení tohoto držáku.